Takže čau lidi, dneska vás vítám u nového videa z hry Brawl Stars. Teď jsem dostal 50 coinů, takže jdeme se podívat do shopu rovnou. Vidím tady Maxku, Ember a tak, Rafse a tak málo kreditů, to nevadí. Takže hned si jdeme dát první hru, dám play. No play. Konečně jsem to měl bugovat trochu. Tak načítá se mi konečně hra, dlouho jsem nehrál, přišel jsem o svůj účet hlavní, ale to nevadí. Takže začnu na tomto novém okně. Stíším si trochu zvuk a jdem na to. Ze začátku vidím 2 čestky, takže už vyjdu konečně. Tady mám 2 čestky, tak já vytěžím. A Charlie, jestli říkám nějaké brawlery špatně, tak mě prosím opravte. Jdu tady zničit čestky. Ne. Jdem. Jo, zabil jsem někoho. Čestky. Zničím. Tady taky čestky. Tady taky čestky. A teď jdu na Ejby, a tam asi rašnu Karla. Jdu na Karla, musím skočit. Tak. Vzadu. Já už jsem si myslel, že to nedám. Mám 5. win streak, protože jsem před 2 dnama hodně dával na ty win streaky a farmil jsem. Takže teď dáme další hru. Takže už se to startuje, takže jdu rovnou asi pro tu čestku. Raz. To nevadí, ale zabil jsem ho. Vidím, že Rico a ten, jak se jmenuje, Poco, jo, Rico a Poco. To nevadí, ale už oni se tam fajtili. Chester, ne. A Karl. Ne, on mi chtěl do pasu. Já musím uskočit, protože on by mě jinak zabil ten Karl. Tak a asi rošnula i Karla. Na toho Karla. Ale pán bez tak někdo na něho vykoukne. Hank, nebo já si to říkám dobře. Omlouvám se už tak. Už předem. Showdown. No tak to si pochutnáme. Se bojím. Rico! Skočím na něho. To bylo celkem lehké. Čestý win streak, to je dobrý. Dám asi play again dám. Tak. Startuje se mi hra. Tak. Je tady Shade a Oli. Takže půjdu dál. Prašu ho, El Prima, yes, dávám ho. Jdu si asi pro čestku, ale vyrušil mě tady Tik. Takže půjdu dál ještě. Na Tika půjdu, protože z něho padne nějaké paury. Aha, tady se mi schovával. Tak, zničím si ty čestky 2. Karl. Zabiju ho. A jdeme. No. Mě zabil. Nita, vlastně ten od Nity Bear, jakoby medvěd mě zabil. A tady střílí 8-bit další. To je super. A teď jsem zabil i Oliho. Teď jdu zabít 8-bita. Tak, jo, dal jsem první místo. Jo, jasně.
celkem lehký teď to bylo. A teď dám exit na 100%, protože nechci si mít další hru. Takže otevřu start dropy a jdu na to. Neřešte to, co mi tam ukazovala. Murder! 1100 yes! Já vím lidi, že možná někteří máte víc, ale jsem začátečník na YouTube a začínám po několikáté bravko, protože jsem vždycky zrušil účet. A teď super. Takže lidi, já asi budu už muset končit, takže mějte se, odebírejte můj kanál a dávejte lajky. Čau.